Dobrý den, vážení diváci. Blíží se nám konec léta, ale nezoufejte. Máme tu pro vás další vysílání. V první reportáži se budeme věnovat festivalu, který se odehrál v Čelicích i za podpory zahraničních dobrovolníků. Pojďme se podívat, jak vše probíhalo. Jste rád, že se tady koná tento festival? Ano, jsem rád, že se to tady koná. To je dobrá zábava. Mně se tady líbilo, jak velký holky tancovaly. Ochutnala jste nějakou cizí kuchyň? Teprve jsem teďko začala a začala jsem u francouzských palačinek a půjdu takhle doleva, takže to vezmu přes Čínu, Itálii až do Portugalu. A takže postupně. Měli jste i trému? Ano, měli. Měli jsme. Byly tam chyby nějaký? Byly tam velké chyby. Teď se budeme věnovat zajímavým hostům, kteří navštívili náš klub Mixer. Proč za námi přijeli, co nám o sobě řekli, více se dozvíte v následující reportáži. Prvních 10 minut vám živá knížka bude vyprávět svůj příběh a to, jak se třeba dostala do České republiky, proč je tady a tak podobně. A my tady máme 2 knížky a jednou z knížek je Světlana. Světlana je původem Ukrajinka, ale už pěknou řádku let žije v České republice, respektive že je tady v Ústí. A druhou knížkou je Syriak. Syriak je původem z Konga. Syriak žije taky v Ústí a jak už sám říkal, tak učí francouzštinu. Ale víc se o ní dozvíte, až budete u knížek sedět. Přiznám, že já nikdy nevěděla, co je to hlad, já jenom četla, ale my jsme tam zažili po té perestrojky. Perestrojka to je úplný zvrat vlasti. Jako úplně jiná vlast přišla, ale nevěděli, co s tou svobodou dělat. Takže vypršela kazna, jako kasa státní a my jsme dostávali plat. Prostě já musela vydělávat v barách, sbírat zbytky po cigaretech, aby mě platili něco jídlem nebo jak. A strašně mě to ponižovalo, že já jsem učila na vysoké škole, aby vydělávala peníze dobrý. Tak teď mám trpět hlady a ještě mučit svou maminku, žít na jeden důchod. Mě to strašně ponížilo, takže já jsem rozhodla, já odsud mizím. Tak jsem vybrala vás jako Českou republiku, protože tady i jazyk líp mě se učil, kdyby já učila německy třeba. Jsem musela makat kdekoliv za korunku, 30 korun třeba za hodinu, 25 korun za hodinu. To bylo směšné. No, ale nějak jsme tady prostě přežili. Kdo přežili, teď už je tam líp, už mám na občanství a kluk ještě zařizuje. No, takže teď máme už i k světu trošičku blíž, můžeme cestovat kamkoliv. No, jako 19letý kluk, každý je zvědavý. Jo, každý mladý kluk je zvědavý, tak já jsem chtěl nějak poznat, cestovat a poznat úplně něco jiného, jinou kulturu a tak dále. Tak jsem tu studoval a zůstal jsem tu, protože jsem se oženil s mou bývalou manželkou, tak jako mám s ní 3 dcery a nejhorší to bylo, když jsem studoval,
Tak jako tu češtinu my máme, jako to je ze zákona, jako každý student má 9 měsíců, jako se učit tu češtinu, 9 měsíců a pak hned zkoušky na tu vysokou školu nebo na nějakou školu. Tak nebylo to jednoduché. Proč vůbec děláte to, co děláte, proč jste zapojení do projektu Živá knihovna, co vám to dává, přináší a tak. Tak první vy možná si. Tak já jsem ráda, že prostě nás už berou tak, že my jsme nějaký, o nás zájem je a před lety to vůbec nefungovalo, protože nebyly takové projekty, že by až jako zabývali cizinci. No a ten právě projekt mě baví tím, že já jsem taky učitelka, učila děti a mě moc důležité, že my chodíme v mládežské organizaci a to jako nelíší se tím, jaká ta organizace je, jako tam nebo Romy, nebo tam kdo. Mě stejně ráda mluvím s mládeží každé kategorie a lokality. Tohle dělám, protože chci, aby tyhle děti pochopili, že mít jinou barvu neznamená, že být segregován. Segregace je, a říkám pořád, když člověk prostě se neučí, nemá žádné vzdělání, tak a se nediví potom. Pokud budeme studovat a jim ukázat, že můžeme, tak budeme stejně a to je stop, to všechno. Těšit se na nás můžete opět v září. Už víte konec léta, děti začátek školy a brzy na viděnou.